Výbuch otřásl zemětřesením poškozenou jadernou elektrárnou Fukušima v Japonsku. Reaktor exploze neponičila, přesto uniká radiace a úřady nařídily evakuaci 100 000 lidí. Ministr obrany odvolal šéfa vojenské policie kvůli kontroverznímu zásahu v budově České televize. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova, dnes s Michaelou Ochotskou a Pavlem Dumbrovským. Je 7:30 a my vás s Pavlem vítáme u sledování televizních novin. Hezký večer. Dobrý večer, máme tu aktuální zprávy, pojďte se dívat.